nepozná oslavky s paní, zřídí bude mít umírání. Zdar, Macbethe, zdar příští skotský král. Čeho se lekáš? Proč se bojíš toho, co sní tak lákavě? Na příbuzného jako si ty, srpiši. Muži, křičí to v tobě, tohle udělej! Ale máš stejný strach to udělat, jak strašně potom toužíš. Tahle věc se ale vymstí dřív. Kdo zabije? Dať návod k jiným zabíjení. Byl jsi opilý svou naději a vyspal jsi se z toho? Ty bledý, roztřesený, koukáš na to, na co se předtím přásil? Já vyhrožuju a umřím. Žárčinu hasí, chladná litanie.